Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Přesně před týdnem jsme odvysílali první díl rozhovoru s člověkem, který udělal něco, co dnes bohužel není příliš obvyklé. Úplně normálně pozoroval přírodu kolem sebe a seznal, že okolní krajinu sužuje stále větší sucho. Přemýšlel tedy, co s tím, a když na to přišel, tak to vlastníma rukama udělal. Vytvořil síť mokřadů a tůněk. S ničím mu pomohli kamarádi, ale vše vytvořil za své vlastní peníze. Bez jakékoliv dotace nebo jiné pomoci. Nejezdil po světě kázat, co by se mělo udělat. Nepoučoval, nedemonstroval, ani nestávkoval. Dokonce nezaložil ani žádnou organizaci. Zkrátka jen myslel a pracoval. A vlastníma rukama změnil kus země kolem sebe. Do krajiny vrátil život a do své studny vodu. I dnes je se mnou ve studiu Lubor Křížek. Vy už víte, že je to arborista, amatérský ornitolog a také člověk, který dokázal na svém pozemku zadržet vodu. Lubore, buďte vítán. Dobrý den, děkuji za pozvání. Když si vzpomenu na výroky někdejšího amerického prezidenta Ronalda Reagana, tak ten říkal, že nejděsivější slova, jaká může podnikatel slyšet, jsou jsem z vlády a přišel jsem pomoci. Také by vás to vylekalo? No, to nevím, to nevím, jsem nepřemýšlel, ale potom, co se to hodně medializovalo, tak se ozývali samozřejmě. Drtivá většina ohlasů byla pozitivní, ale samozřejmě se objevily i negativní, kdy jsem slyšel, že kluci na fotbale říkali, že ti tam brzo pošlou inspekci z životního prostředí, tak jsem se jenom zasmál a říkám, ať přijdou, udělám jim tam kafe, a protože jsem si jistý, že kluci z fotbalu neví, že jsem se držel v mezích zákona a kluci z fotbalu pravděpodobně jim ještě teče voda z kohoutku, takže tuhle tu situaci vůbec neřeší. Ale to opravdu bylo procento lidí, ani ne. Spíš promile, jinak opravdu 100 000 pozitivních ohlasů. Když vás tak poslouchám, pozoruji a podívala jsem se na vaše fotky, tak si říkám, cítíte se jako svobodný člověk? Cítím, v podstatě jo. A hlavně se cítím, že tak hřeje mě to, že to, co jsem udělal, tak teda nejen, že to bezprostřední okolí se změnilo v naprostý ráj, vidím, jak se to tam zvedlo a přeměnilo, i když už předtím to bylo hezký, tak se mi hrozně líbí, že to jde vzorem, a i proto jsem se rozhodl investovat čas, ač nerad, na sociální síti. Jsem strávil několik hodin vytvořením právě toho alba, který odstartovalo tohle. A strašně mě těší, že ta návaznost, když bych to možná spočet, nechci to přehánět, ale téměř 1 000 000 lidí to mělo dosah, ty mediální články, Facebook a všechno dohromady. A troufám si říct, že dobrá stovka realizací, o kterých vím, že lidi opravdu chtějí a realizujou, tak z toho má člověk dobrý pocit, že vlastně stačí dát jim nějaký impuls a lidi nečekají na nic. Už vůbec nečekají na dotaci nebo na někoho z ministerstva, že přijde nebo z vlády a řekne jim, teď není voda, tak to dělejte všichni, ale oni sami chtějí a dělají to, protože asi všeobecná informace je jasná, že kde není voda, tam není život. Takže to mě těší nejvíc asi, no. Já už dotace opustím, jenom ještě jedna taková úvaha. Podnikatelé, řekněme třeba Baťová formátu, si nikdy nechtěli do svého hájemství stát pustit a tím pádem ani státní peníze, protože věděli, že to může být tak trochu jako podat ruku jezinkám, jen dva prstíčky. Vnímáte to také tak, anebo máte pocit vlastně jistého vazalství, kdybyste si vzal dotaci, anebo zkrátka tak to vyplynulo a co bude dál, to se uvidí? No, určitě to částečně tak vnímám a nechci se v podstatě upisovat tomuhle, když vím, že to zvládnu sám. A ta nedůvěra v ten stát tady z mý strany je poměrně velká. I když jsem si vědomý toho, čím víc člověk studuje, že bez toho státu to prostě nepůjde. Teď možná to není pravda, ale to je věc, nad kterou se zamýšlím dost často. Vlastně dnes a denně. Půjde to bez státu nebo ne? Ono to bez toho státu půjde, ale musí něco podobného udělat opravdu miliony lidí. Tak to půjde. Ale pokud lidi sami
protože ty lidi jsou ten stát. A když to udělá opravdu milion lidí, něco podobného, a nemusí zrovna hrabat někde tůně, ale můžou jenom být aktivní buď na sociálních sítích, nebo na konkrétních místech, na místech, kde se rozhoduje o tom, jak bude vypadat krajina v zemědělských družstvech. Tak to, když udělá milion lidí, tak ten stát mu nezbyde nic jiného, než se přizpůsobit těm lidem. Protože ten stát není někdo, kdo nás vede, ale ten stát je někdo, kdo by nás měl následovat. Bohužel nevidím, že by to tak teda bylo. Je to bohužel zatím podle mýho pohledu opačně. Když jste pozoroval váš pozemek, pozoroval jste krajinu, tak měl jste tam tu zkušenost těch 30 let, protože jste na tom pozemku vyrůstal, ale snažil jste jít ještě dál a zjišťovat, jak ta krajina v okolí vašeho domu vypadala ještě dřív, protože jsou teorie, že návrat k původní krajině tak, jak vypadala, řekněme třeba do 50. let minulého století nebo ještě dřív, je podle expertů cestou, jak bojovat se suchem, erozí i třeba přemnoženými hraboši. A nebo jste vycházel jenom zkrátka z vašeho pozorování krajiny a přírody, jak se chová právě teď? Určitě si člověk spojí všechny tyhle věci dohromady. Není to tak ani tak, ale vždycky si to spojí s tou svojí danou vlastní situací, ale i s tím, co vidí v té okolní krajině, a spojuje se s lidma, který realizují třeba jinde další různý jiný věci, nejenom zadržování vody, ale všechno se vším souvisí a trošku mi teda unikla otázka vlastně, ale ta přeměna té krajiny. Jestli jste šel ještě hlouběji do historie, jestli jste hledal, jak vypadala ta krajina skutečně do 50. let třeba. Úplně vyloženě cíleně jsem to nehledal, ale nějakou představu o tom mám. Nicméně stejně se to, co se musí změnit teď a mělo by se dít, tak se musí přizpůsobit tomu danému tý daný situaci, která je teď, protože ta je jiná, než byla před 50-70 lety. Čili ta krajina by měla být určitě pestřejší, všechny ty prvky by se tam měly vrátit, mělo by se omezit konvenční zemědělství především, ale mělo by se to přizpůsobit, jak jsem říkal, té situaci, která je teď. Čili my nemůžeme udělat to, co bylo před 50 lety, protože to nestačí. My musíme uspůsobit tu krajinu tomu, co se děje teď, zrovna klimatická změna, ať chceme nebo ne, se projevuje čím dál tím víc. A troufnu si říct, že nadpoloviční většina už začala věřit, že se děje něco s klimatem. Čili konkrétní dopad to má na podobu srážkového úhrnu. A jak už jsme se o tom bavili, ta voda nespadne během 14 dnů, ale spadne během 1-2 hodin na nějaký daný území. A to území se tomu bude muset přizpůsobit, ať chceme nebo ne. Protože když to území tomu nepřizpůsobíme, kde hospodaříme a měli bychom tam získávat třeba dokonce i zdravé potraviny pro lidi, tak když to nepřizpůsobíme, tak přijdeme o to nejcennější, o tu vodu, která nám odteče, a o tu nejúrodnější půdu, na které si ty zdravé potraviny dají pěstovat. Takže ta krajina se bude muset ještě vyšperkovat víc a bude to muset být lepší, hezčí a funkčnější než před 50 lety, protože ty dané podmínky se zhoršily. Když popisujete to, jak jste se do vaší práce pustil, tak to svým způsobem vypadá jednoduše, jako věc rozhodnutí. Něco jsem chtěl, tak jsem se o tom něco dozvěděl a pak jsem začal. Když se podíváte zpětně, co bylo nejsložitější na celém tom procesu přetváření krajiny? Co byl největší oříšek, že jste si řekl, tak na tom si možná můžu vylámat i zuby? Bylo něco takového? No, já vlastně ani nevím. No. To je docela těžká otázka pro mě. Nejsložitější asi bylo to rozhodnout se teda, jestli je... No, já ani nevím vlastně, jak na tohle mám odpovědět. No. To, co bylo nejsložitější. No. Možná je dobrý určitě nějaký majetkoprávní vztahy mít jasný, to, kde to realizuju třeba, tak by bylo dobrý to říct tomu vlastníkovi té půdy třeba. A takovýhle věci, což u mě paradoxně, ač tam žiju od 2 let, tak to bylo trochu opačně. A tímto zdravím pana Lobkovice a děkuju mu velice. Takže to není vaše půda. Ne, to není moje půda a já jsem vlastně realizoval všude, se snažím lidem říct, že
tyhle náležitosti by měly být dopředu, ale já jsem to vlastně, se přiznám, udělal obráceně, že nejdřív jsem to realizoval s tou myšlenkou, že teda já tady žiju od 2 let a beru to jako svůj domov, ale můj pozemek to není. Čili já jsem to realizoval a pan majitel se to dozvěděl z médií. Jak zareagoval? No a to je právě to, že všichni si sebou neseme nějaký strachy a jednoho dne jsem si řekl, že prostě jsem schopný si to natolik obhájit, že klidně ať přijde, já mu to vysvětlím a ještě si tady dáme kávu. A to se taky stalo potom ve finále. Možná protože jsem to chtěl, nebo z nějaký vyšší moci, to nevím. Ale chodil po pozemku a byl z toho nadšený. A vysvětlil jsem mu jako majiteli toho pozemku, že vlastně ten pozemek se biodiverzitně zvednul. On nemusí na své náklady mi zajišťovat pitnou vodu, nebo vodu celkově všeobecně. Takže nemusíme realizovat za třeba 80-100 tisíc nějaký vrt kvůli vodě, ale byl z toho nadšený v podstatě. No. Prošli jsme celý ten pozemek, a protože to je součást jeho rozsáhlejších pozemků, tak to bylo pro mě docela, to mi spadl jako kámen ze srdce. A ještě pan Lobkovic se za mě pomodlil a za celou moji rodinu a poděkoval mi. Takže to byla nádhera. Takže se zachoval jako moudrý hospodář. Tak. Vy jste teď zmínil jednu věc, že díky tomu, co jste udělal, nebude potřeba udělat nějaký další vrt, abyste měli vodu. To nebude. Mnozí posluchači by právě už v začátku našeho povídání mohli namítnout, aha, tak vysychala mu studna, no tak se musí udělat hlubší vrt. Řeší to něco? Řeší to určitě okamžitý přísun pitné vody během té operace, kdy jste schopný třeba si objednat tu vrtnou soupravu, oni vám vyvrtají, tak do týdne můžete tu vodu používat, nebo je tam nějaká lhůta. Takže to řeší, ale to je krátkodobý hledisko. Z dlouhodobého hlediska se dá říct, že spíš je to naopak. V podstatě dneska nikdo není schopný říct, co to udělá, ale nejpravděpodobnější je, že když se ta země rozvrtá a bude děrává jak ementál a budeme čerpat tu spodní vodu, tak v podstatě i to, tak to půdní sucho se bude prohlubovat. A i v těch mělkých kopaných studních ta hladina vody bude klesat, protože je to úplně jednoduchá fyzika, bude klesat tlak v těch vrchních partiích pramenů, protože čerpáme spodní vodu. Nebo vodu klidně se 60-80 metrů z vrtů. A čím víc těch vrtů bude, tím těžší bude pro tu vodu dostat se do těch spodních partií. Když jste tady zmiňoval, že jste měl i negativní ohlasy, že vám psali kluci z hospody, že na to mají... Z fotbalu. A z fotbalu, ano, že na to mají jiný názor. Tak já jsem na internetu narazila právě na takové hlasy, že jste si tam pravděpodobně založil pěknou líheň komárů. Tak jak to je teď kolem těch mokřadů? Dá se tam být bez repelentu, aspoň teď? Jedna z nejčastějších otázek. Jedna je teda samozřejmě peníze, kolik jsem na to dostal. A druhá, jak tam můžu vydržet, když tam jsou miliardy komárů. Ale tak jsem si udělal už takovou typovou zprávu, kterou vždycky skopíruju a hned odešlu, čili abych to nemusel po 150. vypisovat. Čili žádná invaze komáří se tam nekoná, protože ten systém je tak důmyslně vymyšlený, nebo v tom přírodním ekosystému panuje taková rovnováha, že všichni ty predátoři komářích larev především, který tam žijou, tak než ten komár se stačí vylíhnout, tak je v podstatě sežraná ta larva a těch komárů je tam opravdu minimum. A paradoxně, když spíme jednu noc ve městě s otevřeným oknem v Sedlčanech, kde bydlí přítelkyně, tak chudák malá naše 16-měsíční dcerka přijede na hájovnu ze Štípana od komárů. Takže ten problém je tam opačný. V tom městě se komáři líhnou nejvíc právě z takových těch nádrží, které jsou uzavřený někde pod okapem a tam se vám nevylíhne váška, nevylíhne se tam čolek, není tam rybka třeba nějaká nebo tak, která by sežrala ty larvy a tam se vylíhnou opravdu miliardy komárů pod těmi okapy, ale tady ne, tady to je v rovnováze.
Vám se tam také rozmnožily velmi žáby, máte tam kůňku, máte tam rosničku, skokana, vidíte? Kůňka tam není teda, ale všechno ostatní tam je. Všechno ostatní tam je. To musí být koncert každý večer. Je to koncert, i když teď, jak se blíží podzim, tak už, je to, tak už to upadá, ale samozřejmě jaro a začátek léta, kdy ty žáby jsou nejaktivnější, tak to je nádhera to poslouchat. Vy jste někde na netu zmiňoval, že jste tam vypozoroval až 60 druhů ptáků. Když porovnáte tu pestrost té přírody a zvířat, organismu, hmyzu předtím, než jste udělal tento zásah do krajiny a teď, je tam velký rozdíl? Už předtím to tam bylo diverzitně moc pěkný, ale tímhle tím samozřejmě se tam přitahly další druhy, které tam dřív nebyly. A mě samotného překvapilo to číslo, jenom co se těch ptáků týká. Ta voda se samozřejmě týká hodně obojživelníků, ale ti ptáci, kteří se tam zastavují, tak teda to číslo, možná už to bylo i tak dřív, ale teď tam zalítává pravidelně ledňáček, objevuje se tam dokonce černý čáp občas, což je moje srdcová záležitost, ale 60 druhů ptáků si myslím, že je slušný číslo. A nepočítal jsem tam třeba krkavce, který sice tam přelítává, ale nějakým způsobem se neváže na to místo, že se tam nepřiletí napít a tak. Takže vy jste tak. Doktor stromů. Vy se živíte tím, že ošetřujete stromy. Změnila se třeba částečně, je to krátká doba, ale kondice těch stromů i na vašem území poté, co se vám podařilo zadržet vodu v krajině víc než předtím, protože na to, jak mizí spodní voda, doplácejí třeba teď aktuálně borovice černé, skutečně ve velkém. Jak to vypadá u vás? Je to krátká doba na to, abych byl schopný posoudit ten konkrétní dopad na ty konkrétní stromy tam, ale z dlouhodobého hlediska určitě se zvedne mikroklima toho daného místa a ty stromy budou v budoucnu prosperovat daleko líp, než někde, kde to, ten les třeba tomu není uspůsobený. Čili určitě to bude mít a má pozitivní dopad i na tu zeleň v tom bezprostředním okolí, ale teď to vidět nějak extrémně není. Jsou tam místa, třeba na dvoře mám velký dub, který jsem zmiňoval teď nedávno v jednom dokumentu, kde i malá úprava pod úrovní toho stromu, v podstatě imitace pralesního prostředí pod stromem, vám dokáže zasáknout obrovské množství vody při přívalovém dešti. A na rozdíl od třeba anglického trávníku, kde máte vysekaný až k patě stromu, tak to těm stromům velice prospívá. To, co jste řekl, znamená nechat ten porost pod stromem být? Když nebo jak hodně, se to přeříkat do laické řeči? Když jsem hodně línej, tak to můžu nechat být, aspoň nějakým rádiusu minimálně, co se obvod koruny toho stromu, když si promítnu směrem na zem, tak třeba nesekat každý týden na 2-3 cm, ani 5, to je taky málo. Ale nechat to tam být, když tomu chci trošku pomoct, aby prokořenili jiný rostliny povrch té půdy, tak si tam udělám takzvaný gilt a můžu si tam osázet nějaké trvalky, letničky pod to a nechat tam nějaký tlející dřevo, sem tam kamen, nášlap, když tam chci vyplít něco, co se mi tam nelíbí. Takže jde to udělat i z estetického hlediska velice přitažlivě, že to vypadá i dobře a je to plně funkční a ten strom může daleko líp prosperovat. Lubore Křížku, já jsem tady říkala, že jste doktor stromu, ale když se podívám na váš pracovní životopis, tak jak vypadá váš život, když odložíte zrovna krumpáč a nebudujete jezírka a tůně? No, je hodně, hodně pestrý ten život. Živím se teda tím arboristikou, lezením po stromech. A to se změnilo teda hodně v posledních 15 letech, co se tomu věnuju profesionálně. Dřív jsem byl schopný, vlastně jde to ruku v ruce s tím, jak se člověk vyvíjí i v mysli. Dřív jsem byl schopný porazit jakýkoliv jiný strom, když mě někdo požádal, tohle chci porazit, tak OK, technicky to je možný, porazíme. Ale dneska, už několik let zpátky jsem se začal zamýšlet nad tím, že vlastně tohle k
každý strom v dnešní době, zdravý, zelený, je ku prospěchu, protože odpaří do vzduchu obrovské množství vody a svými kořeny je schopný taky tu vodu zadržet. Čili se, když přijdu někam, někdo si mě objedná, tak se ptám, proč ten strom chtějí porazit. Pokud vidím, že má do budoucna nějakou perspektivu, tak se snažím těm lidem nenásilně rozmluvit kácení toho stromu, když vím, že to není absolutně nutný. A hodně lidí na to slyší a až se diví, že si pozvali někoho, kdo jim jde kácet strom a rozmlouvá jim to. A hodně lidí je pozitivně překvapených tady tím a nechávají si to i rozmluvit. Pobavíme se o tom, jak ten strom tam dlouho bude. Nedávno jsem se byl podívat na krásný dub, solitérní mezi zahradami, ale jenom kvůli nějakým sousedským sporům, že třeba tam padají žaludy nebo listí, tak prostě jsme si nechali zavolat i toho souseda, který ze začátku teda se s námi vůbec nechtěl bavit, ale ve finále jsme tam dali hodinovou řeč. Možná to i utužilo sousedský vztahy, ale řekli jsme si tam, že ten strom, když ho nepokácíme, že pokácet ho můžeme klidně za týden, za 10 dnů, za rok, kdyby opravdu se tam vyhrotila situace, ale nakonec jsme došli k tomu, že ten strom tam může být dalších 200 let klidně a může tam plnit tu funkci. Čili dá se udělat cokoliv, dá se lehce zredukovat koruna, aby ten strom se nerozlámal, neohrožovalo to přilehlé třeba stavby a ten strom tam opravdu může být ještě stovky let. Zrovna tohohle konkrétního dubu se to týkalo. A když někdo není osvícený a řekne, ne, mě to tady stíní, já ho tady nechci, pokácíte tu bytost? No, s těžkým srdcem. Už se mi dokonce stalo i to, že jsem prostě jim řekl, že to kácet nebudu, což je asi jako nesmysl, protože stejně pak jsem jel okolo a ten strom byl dole. Těch firem, které to udělají hodně, ale taky kácím. No. Teď třeba je nevyhnutelný pokácet kvůli nesmyslu, který se dělá, což je pro mě kanalizace, obrovské trubky betonové v zemi na splaškovou vodu, takže tam bylo nutné pokácet stromy, takže to jsem bohužel musel taky udělat, ale je to práce jako každá jiná. No. Kanalizace je pro vás nesmysl? Kanalizace je pro mě nesmysl, protože v podstatě dneska to už desítky let jsou známý systémy, jak to jde udělat jinak bez toho, aby se ta voda, která se znečistí, hnala někam do řeky napřímo, s nějakým chabým vyčistění v čistírně odpadních vod. My sami doma používáme například kompostovací toaletu, kterou jsme původně instalovali na zkoušku, hlavně teda se strachem mý přítelkyně. Říkám prostě natvrdo, když to bude smrdět, tak to tam dáme zpátky a zapřipojíme vodu a jedeme dál. Ale tu vodu jako transportní médium pro to, co člověk vyloučí, jsme přestali používat a za tu dobu jsme ušetřili v podstatě 100 000 litrů vody, který jsme neznečistili a neposlali jsme to v našem případě do jímky teda, která by se potom vyvezla do čističky, ale funguje to krásně, ten obsah se kompostuje a to je úplně samostatná kapitola, která by byla na hodinu, možná víc. Tak já pevně věřím, že se nevidíme naposledy a ještě rozebereme i další parametry vašeho ostrova. Je to váš cíl, abyste vytvořil z vašeho domova, z vašeho domu, z vašich pozemků nebo i těch pronajatých, abyste vytvořil samostatnou jednotku? No vlastně nějaký cíle tam jsou, ale tohle bude nějaká další fáze. Zamýšlím se nad tím, jestli teda být stále připojen v síti nebo ne. Samozřejmě to sebou nese nějaký další vyšší náklady, nicméně cena solární energie a baterií se snižuje. Na druhou stranu si zase uvědomujeme, že výroba baterií bude mít pravděpodobně za následek těžbu lithia, která se v posledních letech prosazuje a asi se to stane, čili nad tady tím vším se zamýšlíme, jestli člověk neudělá víc škody než užitku. Ale spíš se snažíme tu energii využívat v co nejmenší míře je nutný, než že bychom si momentálně stavili fotovoltaickou ostrovní elektrárnu na střechu. Ale to neznamená, že nevyužíváme solární energii, to využíváme ji. Mám třeba teplovzdušný solární panel na stěně domu, který mi přitápí a větrá celý dům. Lubore Křížku, když tak vstanete ráno, dáte si kávu, jak jsem před chvílí zjistila, bez cukru a bez mléka a vyjdete před vaši hájovnu a díváte se na dílo vašich rukou, tak jaký je to pocit?
Já myslím, že to není jenom dobrý pocit. Cítíte se jako hospodář, cítíte se... Jak se cítíte? Já vám nebudu napovídat. No, cítím se dobře. Hlavně teda... Asi každý den určitě ráno nepřemýšlím nad tím, co jsem tam vytvořil, ale prostě je to relax a přál bych každému žít na takovýchto místech a přál bych každému, aby si dokázal odfouknout takzvaně a prostě to, ono to zní jako tak nějaký fráze, ale to ta spojení s tou přírodou, tam je bezprostřední a to člověka dokáže nabít a zároveň uklidnit, čili to je nádherný pocit žít na takovémhle místě a ještě s tím vědomím, že to místo jsem vytvořil tak, aby to bylo daleko pestřejší a aby to mělo užitek nejenom pro naší rodinu, ale i pro ostatní, pro všechny zvířata, rostliny, pro lidi, protože to, co se vlastně podařilo tam konkrétně s tou vodou udělat, tak to má pozitivní dopad i na lidi po proudu toho potoka, který v podstatě u mě pramení nebo začal pramenit. Takže to je blažený pocit. Když nás teď poslouchají lidé, kteří mají nějaký svůj pozemeček, třeba jenom zahrádku, a i oni mají rozprskanou zemi, nebo aspoň měli na konci srpna nebo v září, co jim poradíte? Já vím, že jsou to trošku instantní rady, když neznáte zrovna krajinu, ve které oni mají svůj pozemek, zahrádku. Ale co si myslíte, že může každý jeden člověk udělat na svém pozemku hned teď? No, to je to, že každý pozemek je nějakým svým způsobem specifický. Ať nadmořskou výškou, umístěním, vrstevnicí, svahem, někde je prudký kopec, někde je rovina. Ale určitě každý, i někdo v bytě, třeba mu teče okolo oka, tak se může zamyslet nad tím, co bezprostředním okolí pro to může udělat. A všude jde voda zadržet. Voda je všude a prší všude. Někde víc, někde míň, ale většinou prší všude. Takže i na malém pozemku můžu zadržet adekvátní množství vody týkající se velikosti toho pozemku a nemusím být zrovna zemědělec, který má 1000 hektarů. Čili nějaká konkrétní univerzální rada neexistuje, ale důležitý je se zamyslet a získat si nějaký informace, které se týkají toho daného mýho pozemku, toho daného místa. Pak už to jde samo, těch informací dneska je taková dostupnost, že nastudovat si to není takový problém. A nemůžeme se tady bavit o ničem konkrétním, protože se nebavíme o konkrétní pozemku. Kde se vidíte za 10 let? To je taková hezká otázka při přijímání do zaměstnání. Vy jste teď vlastně tady touto vaší meliorační zkušeností začal možná určitou další kapitolu vašeho pracovního života. Kde se vidíte? No určitě se nevidím někde jako nějaký mega vodohospodář nebo něco podobného, ale vidím se tam, že budu pokračovat v tom, co dělám, budu sám sebe udržovat v dobrý psychický a fyzický kondici, protože jak jsme řekli, momentálně o víkendu na velice zajímavém sjezdu v Letči nad Sázavou, kde jsem byl s velice zajímavou partou laskavců, tak jeden kamarád, kolega, zmínil, že tohle je velice důležitý aspekt, to, co jsem tam řekl, protože z prázdného džbánu vodu nenaleješ. Takže určitě se budu držet toho, abych sám sebe udržel v kondici, tím můžu udržet v kondici svoji rodinu a tím můžu předávat dál moje zkušenosti a posouvat i ostatní lidi směrem kupředu. Libore Křížku, moc vám děkuji. Děkuji vám za to, že jste nám ukázal, že to jde a že slyšet šplouchat vodu, tak to je záležitost, o kterou se musíme dnes už pousilovat my sami. Díky moc. Děkuji za pozvání a za možnost předat cenné informace. V příštím Kupředu do minulosti v pátek 15. listopadu uslyšíte 4. díl rozhovoru s historikem a spisovatelem Vlastimilem Vondruškou. A tentokrát budeme například očima historika pozorovat svobodu slova dříve a dnes. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30.
Z hlediska svobody slova už teď je doba, kdy určité názory jsou zakázány nebo jsou nekorektní. Ostatně, co je to už to, že se vybudovalo centrum pro boj s hoaxem. Mm-hmm. Pro boha, kdo může říci, co je hoax, že jo? Jako jasně, když napíšete, že na Marsu je pobočka Okamurovy strany, no tak to se každý nad tím zasměje. Ale jako je to klasický hoax a jako dneska za hoax se považují, když někdo řekne, že někoho někde zabili Rusové, tak to je v pořádku. Když se řekne, že někde někoho zabili Američané, tak je to hoax. Hosta i téma na příště už znáte. Napište nám své názory, postřehy a nápady na náš Facebook či web Kupredu do minulosti. Martina Kuciánová a Ladislav Hynek se na vás těší při příštím pokračování našeho pořadu. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás totiž neudělá.